Ahoj, tady je Šindelka a dnes to bude takové krátké video, informativní video a dnes se dozvíte, co začínám natáčet a další věci. Takže Minecraft, ten bych trošku na nějakou tu dobu nenatáčel, protože jsem natočil díl, který jsem na YouTube nedal, protože jsem se tam zabil, že? A tak. Teď můžeme vidět, že jsem na serveru. Ani nevím, kde jsem, ale... Oh no. Super. Co to dělá prase? No, nic. To je jedno. A teď z čeho by jsem chtěl točit? Někde to tu mám napsaný. Moment. Jo, takže myslím, že 25.10. tak má být Farming Simulator 2013, jestli někdo znáte, tak budu natáčet od začátku, budu se seznamovat s mapou při videích a takové věci. Pak budu dělat s kamarádama multiplayery, zatím žádný nemám, pak bych za čas udělal nějaký z Minecraftu multiplayer a tak další. Budu natáčet s mým kámošem Radkem a s mým kámošem Michalem. Tak ty jsou všichni dobrý, hrajou to taky tak dlouho jako já, Minecraft taky hrajou, všechno hrajou. Pak další, Traktora 2, to je vlastně Farming Simulator 2011, asi jo. Tak z toho taky budu natáčet dřív, protože někdy před 25. budu natáčet a takhle. No a pak ještě Mafie 2 a to chci po vás, abyste napsali, jestli Jimmyho Vendettu nebo Joevo příběh, to je úplně jedno. To napište do komentářů. A to je asi všechno. Jo, to je všechno. Takže čau.